vítám naše hosty, a to ženský divecký zbor Nička. Thank you.
nás tady 10 a někteří onemocněli, někteří mají povinnosti, rodiny jsou na dovolené a žen je celkem ve sboru momentálně 18 a je to podobné. Takže Sucholožská, Vývia, Kopeček. Před panu Bože, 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 B
Thank you.
Dámy a pánové, bratři a sestry, děkuji vám, že jste za námi dnes přišli i za to naše pěvecké sdružení, smíšený pěvecký sbor Stříbrnice a smíšený pěvecký sbor Osvětimany. A já bych tímto chtěla říct, že jsem velmi ráda, že jsme se tak našli a že spolupracujeme a můžeme prožívat ty nádherné vánoční svátky spolu. Chtěla bych říct, že dnes tedy vám předneseme skladby od českého hudebního skladatele Ryby. Je to pastorela Pokoji vám a Bohu čest. To začneme, potom vám zaspíváme převážnou část koledové mše Antonína Hradila a na závěr zaspíváme dvě starobylé české koledy Děťátko rozkošné nám se narodilo a Čas radosti veselosti. Obě dvě ty koledy jsou zaznamenané ve zběrnicích zhruba v polovině 17. století. A chtěla bych tento náš dnešní koncert, i když to bude trošku smutné to, co řeknu, věnovat našemu známému otci Bernardovi, s kterým je dnes poslední rozloučení na svatém kopečku premonstrátovi, jakoby na jeho počest, který tento týden zemřel ve věku 49 let. Yeah.
česká, jak uslyšíme dva stejné motivy, jiné nápěvy, takže teď následuje krédo a opět tu máme Hejhlecha Sanaša.
přispěchali pastuškové k Betlému Sanctus. Thank you.
děťátko rozkošné nám se narodilo ze zpěvníku Jesličky, staré nové housličky z roku 1658 a Čas radosti veselosti Jiří Třanovský, kantus katoliči 1655.
vy si nezahral, tak on si naspal snad ty noty na to, aby to si Kristus pak zapomenul a byl se jednou na té ruku. Takže odpadal mi mladý od malých let. Takže teď vás poprosím, dnes je tedy poslední den, nebo naposledy na začátku tohoto roku, kdy si zaspíváme Narodil se Kristus Pán, tak pojďte s námi si to ještě naposledy zaspívat. Thank you.